Vítám vás se svém kouzelnickém obdiváku. I když kouzelnické rekvizity byste u mě asi hledali dost těžko. Já mám rád staré věci, jsem trošičku staromilec, nemám rád modernu. Má první věc, se kterou jsem přišel vůbec do Prahy, byly tyhle ty hodiny po pradědečkovi. Byl to jediný kus nábytku, který jsem v té době měl, no a potom už tady nezbylo nic jednoduššího, než zařídit i zbytek obýváku i celého bytu. A jak vidíte, já mám rád opravdu starší věci a opravdu si je vychutnávám. Já nenakupuju v žádných luxusních obchodech, ale mám rád věci z vetešárny. Takže třeba tamhle ty obrázky, které vidíte, tak to jsou bývalá skripta pro architekty a ty bankovky, ty jsou opět po pradědečkovi. A tenhle ten svícen, na něj jsem velice pyšný, protože jsem 2 měsíce s jedním vetešníkem, typickým to židem, o něho smlouval, ale nakonec jsem ho ukecal a dal něho, říkal mi tedy, že ho vyloučí ze židovské obce, jaký udělal špatný obchod, ale já mu to rozhodně nevěřím. No a na tuhle tu mapu jsem pyšný, to je mapa z roku 1849 a je tam tučně vyznačená obec Líbeznice. To je malá obec, kde právě nyní máme divadlo Kouzel. No a teďkon sedím v sedačce a dneska si to skutečně užívám, protože pochopitelně jsme věděli, že k nám přijdete na návštěvu, tak přítelkyně uklidila, protože normálně to tady vypadá jinak. Teda myslím tak, že normálně to tady posyto spoustou hraček. To znamená, já si nemám prakticky nikam sednout, protože náš 3letý syn tady okupuje tu sedačku a já mám zakázáno. Já nevím proč, ale mám zakázáno od něho, když on je tady, já tady nesmím sedět. Takže teďkon si to skutečně užívám. Já můžu sedět pouze na té židli tamhle u jídelního stolu, jinak obě dvě křesla a sedačka, když Matýsek nespí, tak bohužel já si ji neužiju.